Nastává okamžik pravdy. Nejen Tomio Okamura, ale i další investoři si berou kostýmy a hodlají podstoupit taneční terapii Hany Leily Fatimy. Prokážou dostatek smyslu pro humor a dostane je Leila do tak rozmařilé nálady, že nakonec investují. Investici rozhodně nemám zájem. Ale nemám zájem. Takže já zájem nemám. Nemám zájem. Ale o investici nemám zájem. OK, děkuji za váš čas. Ať se daří. Děkujeme. Děkujeme. Mějte se krásně. Děkujeme. Bye bye. Bye bye.